Kejčere, jdeme na to, jdeme na memes, jo? Jste ready? Já vím, že už jste určitě viděli, ale já vím, že čekáte na to. A hlavně naši čere, naši YouTube kamarádi už čekají, až Rektálus uploadne, ok? Takže pozdravte čere, kamarády, ok, na YouTube, Hey Guys Club. Takže jdeme na to. Zkusíš dneska dohrát celou hru? Kámo, ten Vetřelec Isolation, tam je takový ten malý problém a sice, že ta hra má asi 14 hodin. Takže ta hra není krátká, ani omylem. Archfiend je dík ze 16, po doby se mi zase zastesklo po té plešce, tak jsem tu. Děkuju, pane, děkuju. Ok, tak jo. Jdeme se podívat. Twitch is my safe space. Feels okay, man. Připnutý mím, ale má jenom 5 upvotů, ale někdo z modu si ho připnul, protože je na něj určitě moc pyšnej. Twitch je moje místo, můj safe space. Ok, takže tady tohle z toho je kompilace memes na Twitchi. Co tu máme? Veep Games, Cute Chat, ok, refund na 9K, no to není vůbec kurva vtipný. Já, Billy, jsme ready na My Summer Car, Dr. Disrespect, 0 diváků, Summit 1G, Poggers, ok, váš chlapec Asmongold, tady je PewDiePie s tím slovem, tvář českého Twitche, teda počkat, to je tvář, tohle je tvář švédského Twitche. GGX a nahoře samozřejmě za mnou je schovaný LOL Tyler 1. Moc pěkný. Moc pěkný, ale sorry Azire, tady nejsi na celosvětové scéně. Koho tohle to zajímá? Já chci vidět memes na sebe a na Radovana, s tím běž do hajzlu. Cuisine Royale, more like, 145... Čere, kurva, vážně? Vážně? Jako, ani po víkendu, jo? Ani po víkendu vás to neomrzelo, jo? Už prostě jako, smáli jsme se, jsme měli celý týden, tadyhle z těch memes, jo, Kejkouna. A teď prostě, já přijedu, ty vole, v neděli. Po užitým víkendu, hej, jdu, přijdu tady zase zpátky do tvrdý práce, ok, abych vydělal na chleba. A co na mě nevyskočí se 145 upvoty? Are you sure about that? Cuisine Royale, jasně, chlapci. Ha, ha, ha. Další bratranecký mím. Vole, vy to úplně milujete, vole. Fakt vtipný, chlapci. Jak doopravdy utekl Radovan ze streamu na party. Já už je to tady. 84 upvotů. Tak, čere, a teďko z jakýho té filmu? Kdo napíše špatnou odpověď, má ban. Kdo napíše něco jiného než útěk z věznice, tak má ban. Ano, výborně, chlapci, výborně, vidím tam Shawshank. Warcraft? Kamo, kdo tam kurva napsal? Warcraft. Jurský park? Zajebkalo? Kájínek? Čere, vole, vy si o to prosíte normálně. Útěkovan meme? No jo, už to je. Stream s Vojtěchem? Úplně jiná party. Radovan. Ale tady cením, prostě tady vyčete, vezmete nějaký formát, jo? A cením prostě to, že máte ten klasický formát, ale dáte si práci s tím, že do něj přidáte tu multiplu, aby to bylo vtipnější. To je prostě, to se mi líbí, ok, toho si to docením. The fuck? Spaceman nás právě hostnul. Spacey, děkuji za 33 diváků. Když tak, no dneska nedáme Cuisine Royale, dneska to nevidím na Cuisine Royale, ale děkuji za ten host a někdy určitě dáme, to je jasný. Plánovan. A je 49 upvotů. Půjdu na hajzl. Potichu uteču na party. Ok, geniální plán. Vojta mi zavolá, kde kurva jsem. Jo, tady to trošku hapruje. Ohledně tadyhle z toho. Vojta mi zavolá, kde kurva jsem. Měl tady nechat mobil, to by bylo úplně geniální. Stejně ho nepotřebuje na party. Radovan mím. O, už další, zase jo. Nejsilnější muž, soutěž. Utekl jsem z Alcatrazu. Frank Morris. Utekl jsem z Mírova. Náš milovaný Kájínek. Utekl jsem z Agrelova streamu. Ha, ha, ha. Že jsou tady nějaký memes, který nejsou Radovan. Jak utekl. Já myslím, že nejsou, že ne. Všechny jsou o tom, jak Radovan utekl, že jo. Že jo, čere. Smilík, jestli jsou všechny. Dva. Co? Jsou tam i memes, který nejsou o tom, jak utekl. Tak se podíváme. Telefonovan. O! Radované, co kurva děláš na tom hajzlu? Ty vole, šel jsem na hajzla, najednou sedím v autě a jedu na party. To
co se přidá prostě ke známým citátům, jako 90 stupňová rovinka najednou, nebo když umřeš, tak je to nadlouho, tak nejnovější je, ty vole, šel jsem na hajzl a najednou sedím v autě a jedu na party. Radovan 2018. Jeden z velkých myslitelů opět. Co tady máme dále? Útěkovan. 22 upvotů. Když se jdu večer dívat na kvalitní Radovanovu show, ale ten gadžo jde na hajzl a najednou se objeví v autě, které míří na cizí party. Moje zklamání je nevyčíslitelné a můj den jest zničen. Ano, zrujnován, absolutně zrujnován. Co tu máme dál? Ježiš, ty vole. Jo, 27 upvotů. Já tady samozřejmě Plešinger, Radován, nějaká party. Mhm, jistě, tady jste mým formát nikdy neumře. Agr run emote. Action is coming. Normál. Takovej sprint, ty píčo. Aspoň se vrátil, jo, to je pravda, no. Mega Myslovan. Ty vole, co vy mu nevymyslíte za jméno. Jak utéct ze streamu a jet na party bez podezření. Ty, jaké výpočty tady probíhají. OK, OK. Co tu máme dále? Alcatrazovan. Vy si děláte prdel, ne? Tak prostě vy jste Alcatraz vyměnili za obří hajzl a tady je Radovan, který utíká. Wow. Málně, ty vole, vy opravdu jako ku podivu kreativní memes dneska, to mě poser, ty vole. Ono stačí prostě, aby jeden, ten Radovan je moje content king. On přesně věděl, vole. On přesně věděl, že z toho budou hromady memes a že prostě ještě polítne počet diváků nahoru, protože všechny bude zajímat, kde je kurva Radovan. On to celou dobu s náma myslel se mnou, to myslel dobře, protože mě chtěl pobustit. Geniální. Nekorektní dinosauři, part 1. The fuck? Čere, takhle nevypadám. Co vám zajebalo? Mám snad tady lesto na hlavě. Vypadá, kdyby měl normálně čepičku na hlavě. A tím myslím... No, kurva. Haha, splachovan, ano. Bezpečnostní opatření do pátečního útěku. 114 upvotů. Vojto, můžu jít na záchod? OK, proč ne? Jestli se pohneš, tak tě zajebu. No running. Jo, já je budu posílat spolu. Če, jestli tady budem Melichar s Radovanem, tak je pošlu vždycky normálně. Tak je pošlu chcát spolu, nebo srát, OK? Až na to, že oni pak zdrhnou spolu určitě, ty sesraný parchanti. Melichar by mě určitě pojebal kvůli party. Tomu nemůžu věřit, já potřebuji někomu, potřebuji někoho, komu můžu věřit. Kde je Radovan? 15 upvotů. Ne, asi Radovan je nový Valdo. Kde je Radovan? Utečou oba, no, právě. To z toho se bojím. Agr EA Luz, OK, nějaký EA memes. Agraelus. Agra EAlus. 27 čede. Dejte mi 27 milionů dolarů, abyste odemknuli tadyhle ten custom charakter. Kurva, teď už mi EA nedá ten Battlefield 5. Díky, no, čede. Díky za tyhle ty memes. Nekorektní dinosauři part 2. To má part 2. Co to je tady hezký, jo? Tady jsem já, jakožto Plešon. Radované bůh tě chrání, si budeš Blade. Pohoda, Vojto. O hodinu později, ty hovado, jen to zkus a dostaneš dělo. Jo, to jsem já, když eskortuju tady Radovana. Teď ještě nebyli, ještě nejsme venku. Ještě ne. Agrsoft, 35 upvotů. OK. Plný streamer zadarmo, Agraelus. Agr EAlus, 30 dolarů. Odemkněte si mě, chlapci. Odemkněte si tento content. Jak si Radovan připadal, když šel na záchod? No, jako hele, upřímně, furt by to byl lepší content než ta nová série, ty vole Prison Breaku. Tak, co je tu dál? Je tu ještě něco? K hlubokému zamyšlení 5 upvotů. Ty vole, tohle by někdo měl nemáme prostě hodit na citáty slavných na férovku. Okej, okay, co je tu ještě dál? Radovan na nově Forehead, 101 upvotů. Mladý muž na Liberecku odešel na mísu a ucítil se na jiné party. Ray, prosím, pověs nám o tom. Pověs nám o tom, Ray. Tohle z toho mě zajímá. Co Vojtěch uviděl, když přišel na záchod? 117 upvotů. Jo, tady by mohla být ta scéna z Way Out, ty vole. Tady by mohla být ta scéna z Way Out, jak tam... Normálně jistě...
pilníkama, či co, party all day, party all night, 75 upvotů. Drunk stream, party, a už frčíme, už zdrhá. Počkat, co to kurva je zase za můj znetvořený ksicht. 5 minut Photoshop, by the way. Hezké čere. Kouzelník zmizí kovan. 130 upvotů. Ukážu vám kouzelnický trik, ale budu k němu potřebovat záchod. Co ti zajebalo? Kokot normálně. Potřebuje víc, 26 upvotů. Lidi potřebujeme víc subů, co mám dělat? No to by mě zajímalo, co mám dělat, čere. Přidat více emotů, zmenšit cenu. Nic, prostě to nech tak, jak to je. Boom, vylítnuli úplně všichni s mým Mjornirem. Potřebujeme nové lidi a více chlastu, rozumíš? Ne, asi. Když potřebujeme nový subs, konečně dá ten sub goal. Radova na víc alkoholu. Boom. Takhle se to robí. 40 upvotů. Radovan. Být na streamu a hrát Cuphead. Jít na party a nechat Vojtěcha confused. Visible confusion. Kino. 31 upvotů. Stream. Jiná party. Ty vole, normálně, vy to úplně vyždímete. Ale úplně vyždímete. Úplně na kost, hoši. Radovan Kečum. Ano, jistě, samozřejmě, starý, nesmí chybět starý dobrý. Pamatujete si tohoto cápka? Tohle je on nyní. Cítíte se staří? Čere, kdo už se cítí starý prostě, když vidí, jak hvězda Pokémonu se takhle změnila? Pepe Hands do chatu. Tak, co je tu dál? Party Smiley. 103 upvotů. Party. Radovan. Je toto důvod k útěku ze streamu? Ty vole, tohle to se úplně vymyká kontrole, kurva. Kde je Radovan? 40 upvotů. Vojtěch. Když se nejsi jistý, jestli je Radovan na hajzlu, nebo jestli odjel na úplně jinou party, než je ta tvoje. Jo, prostě když už je 10 minut a víc na hajzlu, jak je to divný. Moskovan. 130 upvotů. Kámo, ty vole, dneska teď jdeme do půlnoci. Šel jsem na hajzlu a pak jsem se objevil v autě a jel na party. Alcatrazovan 2018. Zajebalo Alcatrazovan, ty v píči. Ok, čere, už dost, ale. Tady už není možný, ty vole. Že by tady bylo víc memes. Hokus pokusovan. Hej, ty vole, to mě posere. Hajzl? Ne, děkuji. Úplně jiná party, než je ta tvoje. Ty vole, to je v prdeli tohlesto. Finding Radovan, 170 upvotů. Jistě, samozřejmě. Kámo, proč? Já jsem tam, ale... Vy tam hledali... Její Radovan by měl být modrej, vole. To mě pojeb, ty vole. Co tady je dál? Zasraní hudebníci, 112 upvotů. Když nevíš, jestli utéct na party nebo dodržet slib svému kamarádovi, ale pak si vzpomeneš, jak si dělali na streamu prdelství o hudebního stylu. A už frčí, vole. No, to je pravda, no. Ne, asi neměli jste Radovana vyroustit ty jeho sračky, který tady pouští, ty vole. Měli jste říct dobrý rádio, ale už běž hrát, vole. Pak se nasere a odjede. Firemní vozidlo. 80 upvotů. Prodavač aut. Pleskne přes střechu firemní vozidlo. Tohle firemní vozidlo, do něj se vyjde tolik chlapců, co jedou na party. Tak on nejel tou multiplou, naštěstí to bych ho doma je zajebal. Už chápu, jak to myslel, když umřeš, tak je to na dlouho. 82 upvotů. Hrajeme Cuphead, Radovan je v ripu, stoupá. Stále stoupá. Lol. Dobré, no. Včerejší stream v jednom mýmu. 68 upvotů. Stěnovan. Bitcovan. Mirza Chip Sovan. Alcatrazovan. Alcatrazovan je nejvyšší forma Radovana. Zatím, jak už jsme zatím viděli. GTA v kostce. Oh, hej, GTA mým. GTA San Andreas v kostce. Okej. Okay. Zatracených 60 FPS. Co na to mám říct, hoši, ok? Prostě sorry, ale jestli těch 60 fps ničí tu hru a kdo říká, že ne, tak prostě chce jenom, abych vypadal blbě, to je celý. No a myslím, že jsme projeli už asi všechny důležitý memes, čili nic důležitější už tady není. Teleportovan. To je v prdeli, ty vole, to je v prdeli úplně. Co to jako je, kámo? To je v píči, no. No,
Tepovan. Ok, dobře, to je, asi tady je ještě dalších 100 radovanovských mímů. Normální srdeční tep. Srdeční tep mrtvýho. Když Radovan 20 minut na hajzlu tep. Chlapci, jasný. No já myslím, že už jsme projeli asi to nejdůležitější. Projel jsem prostě to odhod. Co je tady tohle? Když chce někdo 7 ze 7 stream. Tohle tady neděláme. We don't do that here in Wakanda. Tak. Jdeme. Čas hrát. Okay, čas hrát. Už toho bylo moc, už jste viděli prostě všechny možný uprchovan, alcatrazovan memes. Už prostě dost, ty vole. Už nemůžeme víc skokovan. 54 upvotů. Vojtův hajzl, Radovan, party. Normálně letí přímo dolů. Jak to dělám? Vážně cokoliv, 47 upvotů. Okay. Postavím cokoliv, říká Evžen. A co Legoland? Tyhle Legoland normálně, tam to mají fakt hodně, to je pravda. Tam to je fakt hodně ukázanýho. Teda ukázanýho. Čere, už prostě jsme projeli všechny memes. Jestli si myslíte, že já pojedu od nových memes, tak jste asi úplný magoři, protože já nepojedu od nových memes. Tam jsou ty nejhorší memes ever. Kdo to má vůbec kontrolovat? Projeli jsme ty, který za něco stojí, co znamená ty, který jste prostě naupvoutovali. Okay? Když už jste to naupvoutovali, prej korektní stream, 15 upvoutů. No tady nevidím, je špatný, ona tady stojí na tomhle obrázku. Nevidím vůbec nic špatného, to jste všechno úplně v pohodě. To prostě... Prostě jasně vidět, ty vole, že miluju Radovana. Rip Radovan, naposledy viděn 27.7. Dobrý večer, takhle vše, odcházel. Hezké pokoukáníčko a sponzorem dnešního útěku je... Jak jako dnešního kurva útěku? Sure, takhle tady byl naposledy viděn v tomto outfitu od té doby, že nikdy neviděl. Tak, všechny memes byly někdy nový.